Jan Jirka je vítězem 200, čas 20.65, to hodnocení bude asi pozitivní. Určitě jsem spokojený, doufal jsem, že by to pořád mohlo být o trochu rychlejší, nevím, jak nakonec foukalo. Měl jsem pocit, že v zatáčce foukalo dobře, potom trošičku proti, tak tam by tam to ještě mohlo trošku pomoct, ale jinak jsem spokojený. Ten čas je velice podobný jako v Ostravě na Zlaté Tretře. Jak srovnat oba ty závody? Tam to bylo pro mě trošku náročnější v tom, že byla obrovská kvalita soupeřů, že by tady nebyla, ale ty lidi tam osobákama byli úplně někde jinde, takže tam bylo náročný se z toho nezbláznit a běžet na sebe. Ale to bylo trošičku jednodušší, ale zase jsem neměl nikoho nad sebou, takže to taky nepomůže. Vy, abyste se kvalifikoval na mistrovství Evropy přímým limitem, byste musel posunout svůj vlastní český rekord, tak cílíte na něj nebo cílíte především na to se tam dostat přes ranking? Teďkon jsem v rankingu dostatečně dobře na to, abych se tam mohl cítit docela komfortně, že jsem tam teďkon 14., což je fajn, a limit, no, když klapnou podmínky, tak věřím, že na to určitě je. Jak bude vypadat ten váš plán asi právě směrem k tomu mistrovství Evropy? Budeme teďkon čekat, jak se to podaří, jsem to momentálně i na mistrovství světa. Teďkon si myslím, že jsem se trošku polepšil a uvidíme, jak se podaří republika. Děkuju a gratuluju. Díky moc.